Čau ty lidi, jsem tu já, Dejfa. Co to hejbe? Čau ty lidi, jsem tu já, Dejfa. Kámo, mě se přestatla. Ty jde tak. Čau ty lidi. Nechajte aspoň pozdravit. Čau ty lidi, jsem tu já. Já tady dnes tu máme další video. A to první. Dobrý. Pojmenujeme to White Energy Show, ne? Proč je energie tady fakt? To bude samou reakcí, no. A máme tu první White Energy Show. A to bude jenom ta první. A vlastně tohle je úvodní díl, takže... Au, moje bříško. Co jsi zase udělal s tou židlí? A vlastně máme tu první úvodní díl, což je... Budu stichá, prosím. Tak já už budu díko. Ani nevím, čemu se smějeme. Za něčemu furt jebí. A vlastně tohle úvodní díl je úplně... Tady to bude smile díl. Jo, já to pojmenuji nějaký plán. O bože, moje břicho. Nech to už konečně. První si to skopnu, pak si z toho odrazil a teď zase ven to. No neskop, já si to měl jenom nohy. Nesmíš se ty. Tak jo. A vlastně tohle... Tohle je první White Energy. Ty nebo, tak mě nerozesmívej. Lidi, já víte, proč teď nebylo video. Protože já mám rozdý základy z míchu a nebyl nemocný. Jo, takže já jsem... Já jsem zaracha. Což nešlo dohromady. Dejvová nemoc a muž bych by bylo hrozný. To by bylo to atomová bomba. Počkej, já teď máš nemoc a já se směju. To jsme nechali otevřený. A to je jedno, kde bychom mohli strhnout. Kdyby to nebylo, těch pavouk! Nebo kdyby to malé uvažil. Takže lidi, prostě tohle jaký úvodní díl a nevím, co jsme tady chtěli probrat. Chtěli bychom prohnat střih! Prohrát. Já to potom vyhodím. Ty jsi tak, chtěli bychom prohrát střih. Kámo, ty papíry mi tady nechme. Chtěli bychom prohrát střih. Kamáru za kameru. Budeme to stříhat časkejc, ať je větší zadek. Hej ne, první čas budu mluvit já. A to bude nestříhaný, protože radši s tvým smíchem to budem stříhat. A vlastně, ty budeš mimo kameru a budu mluvit jen tak. A vlastně pak... Budeš ty tady, budeš tady říkat ty tvoje keci. Dáš ty nohy do fucka. A vlastně, takže lidi, co se stalo prostě na internetu, tak nějak. Máme 79 odběratelů, což je fakt dobrý, a ty už se přestaň tlemit, nebo tě asi brzy vyradím tím otevřeným otvorem, jo? Takže dobrý. Čemu se furt tlemíš? Totálně hovnu díl, chápeš? Já to prostě, já se prostě směju. Tak to je retardace. Otlačování dala na to je kus. Ty jsi dala, ty jo, už. Ne, jsem horší jak dala. Jsi kupal bedro 10 hodin, jo? Kámo se nebojíš, bych jsem si mám myšle, úplně rozmácená. Lidi, takže co se stalo dál? Jsem to zkoušel a při 6 hodinách jsem pustil myš a musel jsem začít znovu. Hodina. Ne, takže lidi, a dále máme 21 tisíc shlídnutí. Já myslím, že 21 357. No tak nějaký zbytek tam je, že jo.
A chutná. Já jsem jste žere bundu, ne, to bude totálně nechutně, ještě, že to nevidíte. Viděj. Neviděj, to vidí tak, takhle maximálně. Mí nohy. A takže to je taky dobrý. Vlastně teď nebyly ty videa. Pojď k kamera, ti lidi vědí, jak se tam. No pojď sem, dělej. Jo, pojď sem. Dělej, jako vole, teď bude čumět všichni na mě. Dělej, pojď sem. Pojď sem, prosím se, přisuň se k tomu stolu. Co? Co lidi? Nech mě máme skrát. A vlastně... Já nevím. Mám z ní kašlíček. Úplně, viď? To jsem chytnul někde tam, kde jsem byl, a nevím, kde jsem byl ve víkendu. Proč tam píšeš ten... Já... To je tady ta díra. Proč mi to? Já to píšu do té díry. Já ti něco nakreslím, čum. Ne, ale radši to nemkazuj divákům. Chudák. Až sem přijde Beňa. Beňa, se na tohle video koukáš, tak radši nekoukej, jo? Protože... Budu kreslit sprostý. Ne, počkej. Neboj, ne. To není sprostý. Prej, budu kreslit sprostý oznak. To není sprostý. To není. Já jsem to nakreslil. Vidíš, koukej. A jo, je to slušný. Na nuk. Ale počkej, že tam je tohle. Ještě tam je špejlil. Takže lidi, vlastně... Prostě, nanu, proč to tam házíš? Sice mu tam jsi! Teď si nemůžu koukat na svý zdroj. Kámo, ty si má nějakou kale. Já nemůžem dívat na to. Na deštím. No. Z téhle televize. Na internetový připojení. Au, ne, fakt, ne. Nech to to. Ale se tady ničeho nedotkej. Takže je prostě tady ten díl je úplně hodný. Protože tady tento celý protle byl to. A vlastně lidi, ta vajčou. Tam půjde o to. On to svítí. Tam půjde o to. Mám to ještě taky dup. Jak to kvěnce, ježiši, když ho úplně jako a ježišotné o to. Jak Beňa tady to. A co dá, tohle jsem vám vzal, no, to tam mi to dali zase. Jo, no tak vím, tak jak já jsem stál na té židle, rozbalila jsem to právě plátno, ne, jak jde tak vím. To je moje židle, ale na mě sedí Dave teda, a jako já stojím, vole, tak nevadí. Ne lidi, takže tohle, a to už posil, kámo, já už chci něco říct. Stop! Stop, stop, a kvím, také, čau. Stop, a úplně na konci se to zabil, ne. Lidi, vlastně tohle vajčou bude o tom, že tady budeme probírat Dave Team. Nanuka. Plány. Nanuka. Který ještě nevím, protože nevím, jestli ho vezmu do Dave Teamu. Kdo je Nanuk? To je Beňa. Počkejte, ne v Dave Teamu. Co to kreslíš? A nevím. Ale to je jedno. Lidi. Takže to bude voda v týmu. To je Hello Kitty ruka. O tom, co se děje. Kámo, máme autorský práva, tady nás zabanujou. A vlastně bude to o Dave týmu, o novinkách na internetu, jako třeba, nevím, Harlem Shake byl. Nebyl. Nebyl. Vlastně, tady máte jedno video. Aspoň, nevím, jestli ho tam dáme, jestli se vzpomínám. Tady máte jedno video? Ne, jo, tady to je dobrý video. Tady. Ne. Tady bude video, kde... Ne, vlastně, už je tady. Tady bude video, kde... Ne, tady bude video. Kde vlastně bude video, jak Harlem Shake. Kde Harlem Shake versus Gangnam Style, což bylo celkem krutý. To jsi neviděl, že? S kým se to točil? Ne, pojmeme to White Screen Show. To lepší. Popisku bude Smile Energy Show. To je v hajtle. V čem točíme? Točíme ve full HDčku? Ne.
Ve 480. Ve 480p-čka. Jo. P-čkách točím. Kámo, buď už ticho. Zapadejte ho. Proč ne? Já nevím. Protože já jsem hondej. Proč tam píšeš dvo... Proč tam napsal mv... mh... Ty už nemůžeš ani číst. Vy. Lidi, dělám nám logo. Takže teď tady první promluví něco k vám tenhle žalud. Protože ten to tady musí mít předem. Žalud! Už to toho nekope! Kámo, já tě asi vyhodím oknem. Ty vyhodím oknem, i když tady žádný není. Na tom nesejde. Tamhle bankovka. Kámo, já to střihnu teďka něco. Ne! Nestřih to! Nestřih to, jsem řekl! Tak něco začni mluvit. Čau lidi, já jsem Kokoska. Kdo se tady drba na kolích? Já ne. Ne. To ty tady vlastně potřebuji podrbat. No jasně, ty tak jen ukáž. Upotřebuji se podrbat, tak jsi to tady podrbal, pak jsi usral to tady. To bylo u mě doma, jsem se drbal tady. Ale tak nevadíš, vole. Ale... Teď tady ta šau je... Šau? Tohle ta šau. Víš co? Sisls. Sisls. Siles. To je Sisls. Tímto tě zdravíme, Sislsi. Čemu se zase ten ocas tlemí? Já tak tlemím. Ale ten začal taky nejvícku. Jsi to měl točit, než jsem se tady smál vůbec ničemu. Prostě jsem dostal No, to by se asi lidi... Střech. To je to, jedu bomby. No čau lidi, já jsem kokos. Střech to! To je ocas. Takový debil. Takže čau lidi, na mě lze puberta, proto se tak směju, když se tam tamhle tlemí. Počkej. Já se tlemím. A v popisku budete mít písničku, která mi odpovídá. A určitě si přijďte s náma zahrát na Rupík Fun. Fun. No prostě na ten, co na něj dělal Rupík. Proč tam děláš v hitech? Protože vajčou, ne? Proč to píšeš na papírek? Píš štětkou na zem. Tak řekni něco. No dobře, no tam máme... Náš Facebook celosvětový. Chcete pneumatiky? Co je? Tady jsou pneumatiky. Ano. Přišáme pneumatiky. Dražíme pneumatiky, vyvolávací cena je 10 000. Protože se... Kámo, víš, že to nefunguje? Já vím. A víš, že to není tvoje? Ne, nevím. No. Nevím, je to moje. Takže teď tady začnu mluvit já. Číňan! Teď ti to začneš stříhat, dělej. Hatink čomu! Počkej, já to tě stopnu. Už točíš? Takže lidi, tak tenhle ocas, to se tady furt Gabi neměla mě říct čau. Jo, já jsem to náhodou. Tady, tři, dva, jedna, teď. Čau lidi. Ale vlastně už tady je bomby. Jedu bomb. Já jsem dostala mítlemi. Tady budete mít někde okolo mě úplně hromadu songů. Kulový. Hromadu videí, který mě úplně dostali. Takže první... Víš to? Koukej, já jsem nespat. Ne, nějaký novinky. Šumada! Tady v té řadě budou asi novinky. Taková. Ty je tam umíš, já ještě nevím, jestli to nějak bude. Tady nahoře... Nebo někde tady prostě bude ještě Dave v tým tady gaming. Někde to... Dave v tým gaming, protože ten je aktivnější než... Co jsi to dělal? Co dělám jako ty takhle. A se drbu na ruce. No já vím, ale takhle jí máš mezi nohama. A je to tam vidět. Takže střih. Takže jo, tady budou nějaký... Asi totální magle.
Nebyste ho teďka viděli. Mám teda podobit. Ty moje popice tady. Lidi, takže tady budou novinky, co jsou tak na internetu. Tady budou novinky prostě na internetu, na Facebooku. Už nemluv o novinkách. O čem? O novinkách. Jo. A já to musím říct ještě jednou. Tady budou novinky z YouTube. A už dobrý, novinky z YouTube. Teda ty z YouTube, nový videa a... Řekl jsem nový, ne? Tamto. To je rudý, ale to je fakt rudý. Ukaž to. Spadlo to. Rudo, něco si tady zapomněl. Getáčku, vidím. Víš co, já a Andromeda. Taková atomovka, jak to nechtělo pak vybouchnout. Letí to po stěně. Takže lidi, tak. Tady budou ty novinky. Tady budou Dave Team Gaming. Asi nějaký novinky nebo nějaký videa. Nešahej na to. A tady, po straně. Tady po straně budou nějaké ještě věci, které vám tam dám. A takže tady máte různý videa. Třeba tady dám tip momenty kočky. Viděl jsi ty kočky, jak tam úplně skákaly do vany? Jo! Ale tohle vidíte to, slyšíte to? Jo, vidíte to, slyšíte to. Vlastně lidi, takže tak. A já bych se s váma pro tuto show rozloučil. Ne? Budeme to dělat delší, bohužel dneska Kokos má smíchavou náladu. Ne, kluky, budeme lepší jak Langoš a natočíme to 4-hodinový. A v čem to stříhat? Proč to stříhat? On to točí v nějaký movie maker. A má to 2-minutový a neděláme mu vůbec reklamu. On má ale jiný movie maker než mám já. Já mám stejný jako on. Kytář. Mám stejný jako ty von. Jak víš, jaký mám já? Máš Movie Maker pro XP. Mám. To je stejný. A on má nějaký pejný. Já mám... On má perfil. Ale jemu tam do něj jdu dávat videa natočený jakoby mobilem nebo něčím takovým. Mě tam do něj jdu dát jen hry. Mně to tam jde z mobilu. Myslím. Takže lidi, my si s vámi rozloučíme. Tenhle úvodní díl byl hodně krátký. Příští už se budeme bavit o více věcech. Jako o projektech na léto, pak a takových kodinách. My budeme mít nějaký věci v létě? No. Už mám napuštěný bazén, Dave. Jdem se koupat, ne? Takže my se s vámi rozloučíme, takže čau! Ciao. Tu.